Velkými hvězdami Prague Playoffs samozřejmě nejsou pouze světoví elitní koně a jezdci v parkourovém skákání, ale také hvězdy doprovodného programu. Jednou z nich je Francouz Lorenzo, neboli Lorenzer, ale všichni ho známe jako Lorenza, který předvádí úchvatnou show se svými bělouši a vraníky. Už včera jsme měli možnost ji vidět. Laurent, welcome to Prague, and what are your first impressions from this big arena? Yes, thank you for your interview. Yes, this arena is really incredible. It's very beautiful, the lights, the atmosphere, the audience. I really like to be here. How reacted the horses? Because I mean the crowd is really big. This is no problem for you. Oh, the crowd, we are used of the crowd, but of course every new area we need some adaptation. Yesterday was the first one, and every day we will do better now. Ptal jsem se na první dojmy z O2 arény, přece jenom je to poměrně nezvyklý prostor. Byť Lorenzo je zvyklý na velká publika, říkal, že vždycky jde o to se adaptovat, není to výraznější problém ani pro jeho koně. We saw your show, but if you could describe with your own words, what are you doing? And I mean in terms of communication with the horses and so on. Yes, my specialty is to jump standing on the horse and doing a lot of tricks in every side of the arena. And of course the horses are in liberty and they have to think by themselves. So it's my job to teach them and to be with them to make crazy things. Standing on the two horses, was this something you did from the start or had this some evolution? Yes, the beginning was trick riding, so la voltige. And then I like to be standing, the balance was good. And so I trained this a lot and create a lot of exercise and yes. Ptal jsem se na genezi programu, je to hodně založen na přirozené komunikaci s koňmi, ale trademark Lorenza je, že skáče překážka, dělá různé triky, překonává různé nerovnosti a skoky ve stoje. Stojí na dvou svých koních, další se pohybují kolem ve volnosti. Ptal jsem se na to, zda to takto bylo už od začátku. On říkal, že začínal s trick riding a postupně a voltige. Jeho začátky jsou ve voltiži a postupně se to takto vyvinulo. You have a gang of 12 horses, or 16 in the stable, but 12 in the arena. Could you tell us who they are? What's the horse team? Yes, they have different level of experience. They are young horse and experienced horse. So I have to mix this, black and white, and create a choreography with the character. With some are very calm, some are very nervous. So you have to create a team, like you say. And yeah, it takes time, but I make it. And I suppose that you are very familiar with every member of the team, because we see a bunch of white horses and dark horses, but you can say, oh, Jerry, Thomas, and so on. Yes, they have, of course, they have the names. They know everything about the choreography, and sometimes we have to change the choreography also. So they have to not be disturbed about this. So yeah, they are my team. Is there any star, a very experienced horse or leader among them? The horse, I'm standing on them. They are very important. They are my balance. They are my security. So they are, of course, the most important of the show. So I have, you see, maybe a lot of them. In this show there are 6, and so they are very important. Koně v Lorenzově show tvoří jeden tým, možná jste rozuměli, říkal, že je to taková směs, jsou mezi nimi velmi zkušení koně, méně zkušení koně, temperamentní, klidnější, hodně se to vyvažuje, doplňuje, extrémně důležití jsou pro Lorenza hlavně ti dva koně, na kterých on tedy stojí, to jsou ti lídři a říkal přesně, každý z nich samozřejmě, s každým z nich se velmi dobře zná, komunikují spolu, mají svá jména, je to zkrátka tým, to slovo, co jsem použil, tak potvrdil i on. You come from Camargue. How big role does this play in your show, the origins? Yes, I am from the south of France. Camargue is a wild area with a lot of animals, bull, horses, and a lot of festivity around this, a lot of tourists. And I grew up with a show when I was young. I saw a lot of show. And then it inspired me to make show maybe. And my mother also, she loves horses, and we watch a lot of show. So trick riding, Camargue, maybe it's a mix of Lorenzo, the beginning.
Lorenzo pochází z jihu Francie, známá oblast Camargue, která je sama o sobě velká, říká, že tvoří jeden z inspiračních bodů jeho show společně s trick riding. To jsou ty začátky Lorenza a výrazně samozřejmě ta místní tradice. Camargue je samozřejmě jedno z turistických epicenter, ho velmi inspiruje. Can you imagine that you would work with completely other type of horses? Because I assume the white one are Camargue? No, they are Portuguese from Lusitano, and I start with Camargue horses, but they are more like pony, and yeah, the show horses are most Iberica, so it's why I choose Lusitano. No a plemeno koní, které jsme viděli v Lorenzově show, jsou tedy lusitano, iberští koně. Začínal ale původně právě na těch francouzských Camargue a postupně přešel na ně. I noticed that there are also some signs of humor in your show. There are some cheeky moments that one horse goes among others and so on. This is something you work on, or is it also spontaneous? No, this happened. But people like it, but not me, because every show we lost the connection. So, of course, they never do this at the training. They know I will take time to teach them again. But on the show, okay, sometimes they try to make some fun. Okay, that's the show. No a ptal jsem se i na určité prvky humoru, které jsme postřeli v Lorenzově show, kdy občas některý z koní dělá trošku něco jiného nebo zazlobí jiné koně. A Lorenzo říká, no to se stává, ale není to až tak úplně záměr, dokonce jemu samotnému to až tak nevyhovuje. Samozřejmě on by byl nejradši, kdyby ta show jela úplně ve svých zajetých kolejích a koně to nedělají v tréninku, ale tím, jak jsou spolu sehraní, tak si to občas dovolí dělat v té samotné show, divákům se to líbí a Lorenzo si s tím musí poradit. You are a very, very busy man. You are traveling the whole year through to many countries. How do you relax, and how do your horses relax? What are you doing that they stay relaxed and calm? Well, we were relaxed 2 years, so I think we were very relaxed. Now it starts again, so I'm happy also for the training, because when we were doing nothing at home, it's not the same training. I not make nothing, but not the same energy. Now we are in show, and so the training are much more you make show and more you be better. So it's why I love to be in the show, and the show is growing also during the show. Yeah, it's my life. I like this. No a musel jsem se samozřejmě zeptat na ten obrovský itinerář Lorenza, cestuje po celém světě, ptal jsem se na to, jak on, ale jeho koně, jak odpočívají, relaxují při tak nabitém programu. On říká, no během covidu měli 2 roky relaxu sami o sobě a že teď teprve se vrací zase ten velmi nabitý program a jemu to mnohem více vyhovuje, zaprvé to samozřejmě baví, ale říká, že ta show roste sama o sobě právě na základě té show. Teď ne všechno se dá nacvičit v tréninku, ale je potřeba pilovat tu show prostřednictvím těch samotných show. Lorenzo, thank you very much, and I hope we will see you again in Prague. Thank you very much. Your interview was very interesting. Thank you. No a mohu doporučit, pokud máte možnost přijít do O2 Areny do konce tohoto týdne, určitě neváhejte, právě mimo jiné na vás se tady těší Lorenzo.